Zdravím dámy a pánové, vítejte u pokračování Fallout 4. Malinko jsem se tady proběhl a jdeme se podívat na ústředí Valouteku. Cestou se nic zvláštního nestalo, akorát to tady bylo přejebáno trošku těma. A orkama, nebo jak se jmenují ty svině. Ty kokoti. Jedni. Ty ještě žiješ? Jsi se kol... No ještě že tak. Dej mi lepidlo, ty už ho nepotřebuješ. Zippo technický dokument. Těch potřebujeme moc. Je dýně. Vypadá dobře. Otevří dveře. Co tu máme? A nějaké skladiště. Tady je co? Rek. Zátka, kůže párača. Naběrečku si nech. Meloun. To se hodí. Krabička rutníku. Až tady mám vylazem, tak si dáme jeden. A tady už asi nic, co? Koule. A nechápu, proč mají vždycky u sebe kouly. To zajímavé. Dvě si hrajou kulečníka. Tady to neprolezu, tak to musíme prolézt. Tady má, tady jsem byl ještě, ne? Co tu máme? Nic. Obraz. Otevřít dveře. Tady je co? Nevyleze tady zase nějaký z kredenca. Čajový šálek, to si nech. Dokumenty by nebyly. Ani ne, co? Škoda, že nejdu brát ty plakáty a ty obrazy. No už, co už. A nebuchne něco do ksichtu. Abraxa. Skalpel, berem, štětec, to si nechte. Cigára dvakrát, výborně. Jo, tady se jde navrch. To už asi neotevřu. Toustovač. Svačinová krabice valuteku. Jablečné tyčinky. Láhev, to nechcu. Ale to nechcu. Tady máme co? A skřínka. To není skřínka, to je stůl. A je v něm nasráno. Nevadí. Prolezem to dál. Otevři se. Tady zatím ještě asi nic ani není nějak. Jsem čekal, že jich tady bude jak najebaných. A nechci žrika. Očko plochý klíč. To si nechaj, to nechci. Tady je nasráno. Fakt jde jako celkem. Tady je co? To nejsou automaty, že? Ani ne. Dveře. Tenhle valoutek je čistě jen o dveřích. A nějaký obrázek. Tady nic. A počítač valí. No to budou nějaké data, se mě fakt číst nechce. Ještě tady bylo něco. A ustřelím mu palici. Jako to všecko. Tak to se teda moc nepředvedl. Jo takhle, ty tu máš kamaráda. Taky bude stačit jedna. A tohle bylo na dvě, ještě se tak trefit. Náboje,
jsem tam četl, že kuchyňská chřipka. Náboje, výborně, ventilátor berem. Těch potřebuje moc, budou obvody. Aspoň můžeme hned tady má to jít zpátky do toho autokina. Tam vím, že mě chyběly ty převody, obvody a nějaké takové podvody. Kraviny. Tady máme co? Pisoár. Ne, srad se nejde. A tady máme co? Technický dokument, výborně, konečně nějaký aspoň. Telefon berem, kurva ten klíč se brát nechtěl, nevadí. A zásobník plazmy, Zippo, to určitě berem. Skleněná miska, sklo nepotřebuju, telefon berem. A tady máme co? Tady nic. Další schody nahoru. Ty vole, to je tady rozlezlé jak prasa. Plastová dýňa, cigára berem, ty jsou lehké. Tak a jsme zase dole. Super. A kam jsem šel? Nahoru. Dobře, takže to chce čumět po zemi. Dobré vědět. Dobré vědět. Takže tady má. Tady ne, tady má. Jo, to celé oběhneme. Tady má ne, to bylo tady má. Tady má ne, tady má. Tady má na A. Jo, tady jsou schody naproti těch dveří, výborně. Takže. Tady pohoda. Otevří dveře. Co máme tady? Asi vázu nechcu. Svačinová krabice, jablečné tyčinky. Tady už není nic moc teda. No, na to, že jsem tady na to sletěl důle. No, snad to jak obejdem. Takže, co tady máme dobrého? Telefon, berem. Křišťálová karafa. Tu si nech. A viděl jsem tu větrák? Asi ne. Takže jdeme tady má. Jo, tady má to jsem buchnul důle. Raketu berem, tam bude šroubek. Dveře. Piče, jak mu stojá vlasy. Fotoaparát. Ten berem. Foťáky jsou fajné. Starožitný globus, to si nechte. Autíčko, šroubky, ty berem. A zkusíme odemknout safe. Kostček. Výborně. Fúzní článek. Ježinko, to je zase nějaká laserová píčovina. Ale takovou ještě nemám, takže berem. Snad nebudu přetížený zas. Váza. Toto je co? Kolo štěstí. Tady nic. Tady nějaký hajzlík, to nic. Jo, tohle neotevřu asi, co? Takže, tady má to zmešli. Tady máme co?
Tady nemáme nic. Tady jsme byli. Ten level tak teda jako nic moc. Jako nic moc. To jsme došli. Tak to tady ještě trošku prošmejdíme, ale teda nevypadá to jako nějak. Jo, tady jsou ty schody, tady to neprojdu. Takže tady má to tu sem, tady jsem byl. Tady je nasrané. Does this les? Tak to je ale smutné. Pozor. Kurňa hafe. Z lokace kanceláře Valuteku získej předmět hmatová jednotka. Dobře, no. Tak to slezu tady má. A toto jsou kde? Branko Hill. Výtah, výtah, tady jsme ještě nebyli. Kam mě zaveze výtah? Do sklepa. Výtahem jsem tady ještě nejel. Jedete dolů. Ano, my jsme byli nahoře. To je fajné, to je fajné. Tady bude nějaká obří svině. Ty kokote. Pojď, hezky mu střel palici. Ty vole. Tady taky člověk, co se neudělá sám, to nemá. Takže bereme tohle. Asi jo. Radši pro jistotu. Tady v tomto není nic. Vlásenka, zipo. Lepidlo. Lepidlo bereme určitě. No, tady máme co? Ty vole, to je nějaká silně smrtelná. Hajzlíci jedně mrtví. Hmatovou jednotku máme, jeden fúzák článek, výborně. Tak, a jde se hekovat. Krev, co? Ne? No dobré, no, tak. Tre? Slide? Ne, nic. Dobře, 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 takže tohle? Ne. Tak to zkusíme ještě jednu, nic se neděje. Co tady máme? Nic? Výborně, nic. Tak ještě jednu. A to, že to je lehké, tak je to docela těžké. Tak nějaký vatar. Cloud. Spil. Dálkové ovládání dveří. Odemknu dveře. Tak, fuč.
A rychle pryč. A, nůžky nechcu. Jo, počkej, ale to už se dostanu ven. A já teď nevím, ale co jsem si odemkl. Já jsem si odemkl asi ty dveře ven, no. Ano, tady už stejně nic jinčího právě, že není. To je výtahos. Tady je to zasypané. Tak nic. Jsem si odemkl asi dvírca ven, no, co už. Dobrá, tak jsme venku. Co teď? Klíret. A... Ústředí je hotové. Mám bránit osadu, tu si zapnem. A... Hlase u písařky Hylové. Dobře, hned skočím za tu ženskou, ale já bych se chtěl ještě podívat na brovicový sráz. Skočíme tam. No a potom asi zrovna hned skočíme za tu písařku ještě, ať to teda dokončíme a bude. Super mutants came through a few days ago. Only a few of them, but they... Right. It was only a miracle that nobody got killed. Mm-hmm. We barely held them off the first time. We'd appreciate anything you can do to help. Obranné prostředky 20%. Zajímavé. Přebijeme. Transfer, Stodl Junk a co tu máme jináč? Granát, mina, koktejl, automat nechcu, nechcu. Tady máme něco, ale nechcu, nechcu. Čistý černý oblek, to si tady klidně nechte. Tak, na tohle srat. A máme postavit obranu teda. Podíváme se, co můžeme stavit. Konektory a spínače, to jsou v elektřině. A tady sám chci jít. Olej, mám 3 ze 2. Jo, je tam. Je tam, je tam. Dobré. Takže všecko ostatní mají... Všecko ostatní mají v zelených. Takže super. Jo, všecko je v pohodě. A co teda tím utoši? Dojdu, nedojdu? Mám tu na něj čekat. Hlídáš? Jsi šikovný. Obávám se, že nic nebude. Tohle můžeme orvat. Tady nic. Jako no je možná, že sem dojdu, ale doví kdy. Dáme hoďku šlafíka. Vyspinkaný do růžova. No a obávám se, že obrana postavená, takže tady není co řešit. No ale furt mě to ukazuje.
tak. Tam hezky uletěla palica. Kde je ten kokot? Mutantský. Tady je hejzlík schovaný. Ty vole, jak ho nabral. Co blbneš, Hafana? Ty se pěkně zahodil. Co s tebou? Jasný, není zač. Takže můžeme jít mapa a já potřebuju teď najít policejní stanicu, tady policejní stanica, tak jsme tady, ještě proběhneme do dveří. Tak, dveřama jsme proběhli a jsme hezky na fízlárně, to načítání, to je otřes. Here it is. And still in good shape too. Take this. There's still plenty of undiscovered tech out there. Let me know if you're anxious to get back out there. Affirmative. All right. You've got the area on your map. So move it. Tak jo, máme nové místo. Hned se podíváme, co to máme vlastně dělat. Z lokace federální hmotné rezervy získej předmět reflexní kondenzátor. A ukaž na mapě. A je to někde u osamělé kapličky. Jo. Výborně, tak tady jsem ještě nebyl. Toto je krása, to bude něco úplně nového. Takže v příští epizodce letíme se podívat k osamělé kapli a skočíme pro ten reflexní kondenzátor. Takže děkuju za sledování. Hmatovou jednotku už máme. A na kondenzátor se budu těšit v příští epizodce. Nazdar.